Milá Luci, odpočívej. Uvolni celé tělo. A představ si, že tě obklopují obláčky světla. Taková bílá mlha. V ní můžou být jiskřičky světla. Všude kolem tebe je bílá jiskřící mlha, plná světla. Prostupuje celým tvým tělem, obklopuje tě úplně ze všech stran. Jsi v bezpečí. Každá tvoje buňka se uvolňuje. A té mlhy je spousta, až tvoří celý takový kokon kolem tebe. Veliký mráček jiskřícího světla, který tě chrání, kterém si bezpečí. Sluboka dýchej. S každým výdechem nech odejít všechny starosti a trápení. Oni odchází do té jiskřící mlhy světla a proměňují se ve světlo. A nyní si představ, že se ten mráček světla, ten veliký mrak světla, obláček, ta mlha třpitivého jiskřícího zářícího světla s tebou začíná vznášet a začíná tě odnášet do krásného prostředí, kde je chrám uzdravení. Ten chrám už vidíš v dáli, možná na krásném ostrově. Mohou být kolem třeba krásné parky, zvířata, fontány. Je tam teplo, je tam nádherně a ten chrám se třpití ve slunečním světle. A u vchodu tohoto chrámu tě vítá světelný mistr Tod, který toto místo spravuje, který už o tobě ví. Tak na svém obláčku třpitícího světla, v němž jsi v bezpečí a klidná a uvolněná, přistáváš něžně a hebce přímo před tímto chrámem. Je tam velké schodiště, po kterém za chvíli půjdeme nahoru do chrámu uzdravení. V tomto chrámu je velice vysoká energie, která tě promění. A my se na ní potřebujeme ještě trochu připravit. Takže můžeš vstát. A pomalu vystoupej na první schod. Tento schod je červený. Představuje tvou první čakru a všechna témata, co s tím souvisí. Bezpečí, peníze, uvolnění v tomto fyzickém světě. Napojení na zem a mnoho dalšího. A jakmile jsi na tomto prvním červeném schodě, představ si, že se ti páteř prosvítila světlem jako takový velký světelný šíp. Nebo jako kdyby si v ní měla zářivku, kterou někdo zasvítil. A kolem této zářící tyče, která ti prostupuje páteří, se v oblasti kostrče, blízko první čakry, objevil červený kroužek. Vypadá jak kobliha s dírou. Je červený a začal se pomalu točit
kolem této světelné tyče. A točí se takovou rychlostí a takovým směrem, jaký je pro tebe dobrý. Můžeš si vybrat. Takže stojíš na prvním červeném schodě před chrámem uzdravení a pomocí světelné tyče ve své páteři a červeného kroužku, který ti rotuje v oblasti kostrče na této světelné tyči, si harmonizuješ své první energetické centrum. Kroužek se točí takovou rychlostí a takovým směrem, jak je to pro tebe nejlepší. Nyní můžeš stoupnout na další schod. Je oranžový, představuje energie druhé čakry, která souvisí s emočním tělem, se vztahy. A na světelné tyči, která ti prochází páteří, se objevil oranžový kroužek v oblasti beder. A točí se stejnou rychlostí a stejným směrem jako kroužek oranžový. Chvíli se soustřeď na to, jak se oba kroužky otáčejí kolem světelné tyče v harmonii. Svou pozorností na tato centra a svou pozorností na to, že se otáčí harmonicky. Už teď tato centra léčíme. A každá čakra souvisí s hormony, se žlázou, s vnitřní sekrecí, se žlázami. Takže to má už teď přímý vliv i naše fyzické zdraví, emoční zdraví. Nyní se můžeš posunout na další schod, je žlutý, představuje oblast žaludku, třetí čakru, zdroj naší síly nebo centrum síly, naše vnitřní slunce, nervovou pleteň, která toho spoustu v těle řídí i bez našeho vědomí. A na světelné tyči kolem, na světelné tyči se objevil v oblasti žaludku žlutý kroužek. Otáčí se stejnou rychlostí, stejným směrem jako kroužek oranžový v oblasti beder a kroužek červený v oblasti kostrče. Chvíli se soustředí na to, jak jsou všechny tři krásně v harmonii a prosvětlované světlem z té zářivky, z té světelné tyče, která ti prochází páteří. Teď se posuneme na další schod, světla zelený. Představuje energie srdce. A v oblasti srdce, ve výšce srdce, se na světelné tyči objevuje zelený kroužek. A opět se otáčí stejným směrem a stejnou rychlostí jako kroužek žlutý, oranžový a červený. Vnímej všechny čtyři dohromady, pokud to půjde. Nebo každý zvlášť na střídačku. Se záměrem, aby se otáčely stejným tempem a stejnou rychlostí, ať jsou v harmonii. Nyní se přesuneme na další schod, světle modrý. Představuje energii krční čakry, projevování naší tvořivosti,
vyjadřování naší pravdy, schopnost zastat se sám sebe. A v oblasti krku se na světelné tyči objevil světlemodrý kroužek a opět se otáčí stejným tempem, stejným směrem jako kroužek světla zelený, žlutý, oranžový a černý. Teda ne černý, ale červený. Vnímáme tu harmonii, která se rozlévá po těle. Krční čakra souvisí se štítnou žlázou, které toto cvičení už teď určitě dělá dobře. Tak a nyní se posunujeme na tmavě modrý schod, ten představuje čakru třetího oka a řídící žlázy z vnitřních sekrecí, které nám řídí všechny hormony uprostřed hlavy. Dostáváme se do mentálního těla, do intuice. A na světelné tyči, kterou si můžeme z páteře prodloužit přes krk až do hlavy, až nad hlavu klidně, a můžeme ji prodloužit i dolů až pod nohy, na tomto velkém světelném špízu, se teď v oblasti nebo ve výšce uší objevil tmavě modrý kroužek a otáčí se stejným směrem a stejnou rychlostí jako dole pod ním kroužek. Světle modrý, světle zelený, žlutý, oranžový a červený. Všechny jsou v harmonii. My se připravujeme na vstup do vysokých energií chrámu uzdravení a světelný mistr Thoth nám pomáhá. Nyní jsme připraveni vstoupit na poslední fialový schod, který představuje naši korunní čakru, napojení na vesmír. A na světelném špízu či velké světelné tyči se nám objevil kroužek fialový. A opět se točí stejnou rychlostí a stejným směrem jako kroužek. Tmavě modrý, světle modrý, světle zelený, žlutý, oranžový a červený. Naše světelná tyč září čím dál víc, možná je i hrubší. Prochází až dolů do země, nahoru se prodlužuje vysoko, vysoko nad nás. A teď si připravená vykročit směrem ke vchodu chrámu uzdravení. Mistr tě vítá a ukazuje, že můžeš projít. Dveře jsou otevřené, akorát uvnitř chrámu je taková zvláštní, jako kdyby plazma. Takže vstupuji tím vchodem pomalu a pomalu, jak se noříš do té zvláštní vysokovibrační energie uvnitř chrámu, tak každá část těla, která už je v této vysokovibrační léčivé plazmě, už se začíná harmonizovat, uzdravovat. Přelaďuje se na svůj nejvyšší potenciál. Tak pomalu vpluj do této nádherné hojivé energie, která konejší a hladí to energie lásky, těch nejkrásnějších, nejvyšších vibrací světla. Pomalu se přesuň do prostřed tohoto chrámu. Uvidíš na zemi hologram. Hologram květu života. Vypadá jako velká slunečnice, pokud neznáš květ života. Květ života je geometrický útvar z kroužků, připomíná květinu. Prostě uprostřed chrámu na zemi se točí velká světelná květina, květ života,
jako taková světelná hra. Když se na něj postavíš, ten světelný špíz, který tebou prochází od hlavy až po paty, míří přímo prostředkem tohoto květu života. A ty vnímáš, že všechny tvoje kroužky, červený, oranžový, žlutý, světle zelený, světle modrý, tmavě modrý a fialový, se začínají točit stejným směrem a stejnou rychlostí jako ten květ života. Jste v harmonii. A ty se stáváš vyladěná na energii země. Tento květ života představuje energie země. Ten světelný špíz se rozšiřuje ve větší, čím dál větší sloup světla, který zahrnuje celý ten květ života na zemi. I celé tvé tělo. Prodlužuje se tento veliký světelný sloup, který tebou prochází, kroužky už pomalu zmizely, prostupuje až hluboko, hluboko do jádra země, do srdce země. Posíláš zemi svou lásku a ona ti ze svého srdce posílá tu svou. A nyní se můžeš podívat nahoru, přímo nad sebou uvidíš kupoli, jako kdyby byla prosklená, vidíš skrze ní až hluboko do celého vesmíru. A ten světelný sloup, který tě obklopuje, který teď už je dole napojen až do srdce země, nyní stoupá ti nad hlavou, prochází přímo tou středem kupole, a prodlužuje se až daleko do středu vesmíru, ať už je to symbolicky kamkoliv, jako kdyby do srdce vesmíru. A tím se napojuješ na Otce vesmír, stejně jako jsme napojeni i na Matku Zemi. A v tom místě, kde ten světelný sloup prostupuje kupolí do vesmíru, je taky květ života, stejný jako ten, který máš pod chodidly. Je to světelný hologram, otáčí se stejným směrem a rychlostí, jako ten, který máš pod chodidly. A právě teď jsi v dokonalé harmonii sama se sebou na všech úrovních, se zemí, s vesmírem. Jsi ve stavu trojjedinosti. Matka, otec a dítě v jednom, spojení velkým světelným sloupem. Jsi v té nejdokonalejší harmonii a lásce. V tomto prostředí se všechny tvé buňky, všechny tvé myšlenky a všechny tvé emoce pozvedají na vyšší úroveň. Uzdravují se všechny části tvého života, které jsou právě teď připraveny k uzdravení. Protože jsi si přála uzdravit své vztahy s muži, můžeš si právě teď představit, že do tohoto chrámu právě teď vstupuje tvůj budoucí partner, s kterým se již brzy poznáš. Pomalu vníme, jak přichází směrem k tobě.
A taky vnímej, že ten světelný sloup, který tě obklopuje, se začíná trochu rozširovat. A tento tvůj nový životní partner, kterého již brzy poznáš, vstupuje za tebou do tohoto světelného sloupu. Květ života pod vašimi chodidly je také větší, vlezete se tam pěkně oba, můžete se držet za ruce a dívat se do očí. Vnímej, jak se cítíš, jak se ti dýchá, když tento nový muž, který s tebou chce být, který si tě váží, který hledal přesně takovou ženu, jakou jsi ty, stojí jen pár centimetrů před tebou, v tomto světelném sloupu, v tomto chrámu uzdravení. A jeho největším přáním je poznat tě blíž a zkusit s tebou prožít všechny ty sny, o kterých předtím snil. V nichž mu chyběla a teď tě našel. Jak se cítíš? Dýchá se ti volně? Máš pocit, že se ti honí nějaké myšlenky v hlavě, že to nevyjde? A nebo máš v hlavě klid? Vnímej sama sebe, co cítíš? Co cítíš ve svém těle? Tento muž tě chce, líbíš se mu, dovede si představit, že budete spolu dlouho, cítí z tebe potenciál na vážný dlouhodobý vztah, má chuť do toho vztahu investovat, obdivovat tě a zažívat s tebou radost. Je připravený. Přišel za tebou, drží tě za ruce a jste spolu ve světelném sloupu, v dokonalé harmonii sami se sebou na všech úrovních, i se zemí a vesmírem. Dýchej uvolněně, vnímej, co cítíš, co si myslíš, jaké reakce máš v těle. A zkus tomuto muži poslat ze svého srdce paprsek lásky do jeho srdce. Možná ucítíš, že i on ze svého srdce poslal paprsek lásky do srdce tvého. Vaše srdce se propojila stejně, jako se propojuje vaše ruce, držíte se za ruce. Možná máte zavřené oči, možná se díváte na sebe. Je vám moc dobře, našli jste se, patříte k sobě. Máte si toho mnoho co předat. To světlo kolem vás a ve vás stišuje mentální tělo, které by chtělo štěbetat, že to zas bude nějaké blbé. Nebo že to určitě nevyjde. Myšlenky se stišují, jako když se stišuje hudba z rádia, až už nejsou slyšet. V hlavě je klid. A ty vnímáš jenom přítomnost tohoto muže, který už se zanedlouho za pár chvil, hodin či dnů objeví v tvém životě, protože jsi připravená, protože jsi ho zavolala a protože jsi uvěřila, že to vyjde, že to zvládneš a že jsi chtěná, že jsi milovaná, že láska je pro tebe přirozená a zcela bez námahy ji přitahuješ. Bez starostí, taková jaká jsi, přirozeně přitahuješ lásku. A není třeba to logicky zdůvodňovat ani se strachovat, kdy uteče, jestli uteče. Všechny tyto myšlenky se rozpouští v
tom obrovském vysokovibračním silném světle, které prostupuje tebe i tohoto nového partnera, i celý váš vztah, který je představován tím spojením na úrovni srdcí. Pokud máš chuť, řekni teď v myšlenkách tomuto partnerovi, cokoliv mu chceš říct. Vyslov klidně svoje obavy se záměrem, aby se rozpustili v tomto světle. Vyslov taky své sny a přání. Zkus být konkrétní a specifická. Řekni, co chceš, co očekáváš, kam chceš, aby to směřovalo. A možná potom můžeš taky zkusit naslouchat, jestli uslyšíš nebo ucítíš i něco, co by ti chtěl říct on. A pokud od něj nic neuslyšíš a neucítíš, to vůbec nevadí. Můžeš si to představit, že spolu prostě hezky komunikujete a že si rozumíte, že tě vnímá a že jste v harmonii. Tak já teď budu chvilku mlčet a ty mu pověz cokoliv. Protože se už brzy potkáte. Řekni mu, co máš ráda, co si přeješ. A nyní tento partner odchází, pouští se tvých rukou a zvolna mizí před tvýma očima v tom světle, kde se připravit, abyste se už brzy potkali. A ty se můžeš protáhnout pomalu víc z tohoto chrámu, poděkovat mistru Totovi za to, že na tebe dohlížel a se vším ti pomohl, s tím energetickým přenastavením, s veškerým vyladěním a uzdravením. Poděkuji všem ostatním světelným bytostem a andělům a všem, kdo ti pomáhali. A můžeš pomalu sejít z těch barevných schodů. Dole už na tebe čeká obláček. Klidně do něj skoč jako do houpačky. On ti pomalu odnáší do místa, kde právě teď ležíš. A jakmile se probudíš a otevřeš oči, jsi jiná. Přitahuješ lásku. Bez námahy. Taková, jaká jsi. Ti muži chtějí, jsi v pořádku, taková jaká jsi, přirozeně přitahuješ lásku, obdiv, úctu, pomoc. A tvůj partner tě najde sám, bez námahy. Během několika příštích dnů či týdnů. Čím více se do toho uvolníš a klidně si i tuto nahrávku pusť vícekrát. S každým dalším poslechem a návštěvou chrámu uzdravení si přiblížíš vaše setkání s mužem, který tě chce a který chce s tebou být a který už teď poté, co jste se poprvé setkali v tom chrámu, tě má rád a na tebe se těší.
Můžeš otevřít oči. To je všechno.